ass rock. I got here, and they all said, "We have a great crowd. We don't have time for the national anthem." I said, "Yes, we do. We have time for the national anthem, right?" Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through. Myslím, že lepší intro beze slov jsem snad nikdy neudělal. Make America great again, the Trump presidency. Co na to říct? Hra na Steamu. Která je spíše taková, jak to říct, meme hrou. Jinak vítejte u TD Game Clubu. Jsem tu sám, bohužel. Máme rozdělený kapinku jinak práce, takže nestíháme to úplně vždycky tak, jak bychom chtěli. Ale to nevadí, nezapomeňte lajkovat, sdílet a hlavně komentovat pod video, ať vám můžeme tady tyto hry ukazovat dále, ať víte, jestli to koupit nebo to nekoupit. Děláme to zadarmo, nemáme z toho nic, není to žádný posraný product placement, jako jiní. OK, takže hra na Steamu, kapinku v divném rozlišení, vypadá to, že to je na 2080-720. Je to spíš meme hra, už jsem to zkusil před chvíli spustit, jenom spustit a co jsem tak viděl. Technicky to není zas až tak dobře zpracovaný, jako když kliknu na druhý monitor, tak se mi to pořád odklikává na prvním, je to vtipný. Každopádně Steam Achievementy, Steam Trading Cards, stojí to 2,99, což samozřejmě jako dát jen tak kilčou. Skoro 100 korun, tady v Česku je takový jakože kapinku mimo, každopádně pro zbytek bohatších evropských zemí to asi nebude problém, ale třeba to bude sranda, takže si to aspoň ukážeme. Jinak nic moc k tomu zatím není co říct, ku podivu, velmi velká část pozitivních hodnocení, takže to bude nejspíš dobrá meme hra, nebudeme koukat tady na žádný recenze, to si uděláme sami, že? OK, jdeme na to, 17 achievementů nás čeká. Myslím, že není co nějak ukazovat víc. Takže, co tady máme? Co mě překvapilo, že sice můžu všechno odklikávat myší, ale scrollovat myší už nejde ani hejbat. Ha! Nějak tady divně vidím myš, ale nevím, je to takový zvláštní. Takže, play game, unlockables, full screen, no full screen sem, takže tak zkusíme si unlockables. Co tady nějaký Desert Eagle. Useful, když se snažíte hantit ISIS or blablabla, nějaký tyrannical, což je tyrannical government, když proti ním jdete. No takhle, asi všichni chápeme, o co jde o tu ironii, nebo až bude velký pan Donald Trump prezidentem, jak on to bere jako prostě pravej, klasický tvrdý Američan, vidíte tady helikoptéru v lajku, kapingu mi to připomíná ironii Saints Row. Ale nebudeme soudit žádné politické strany ani mluvit o takovýchto sračkách, jsme tu jenom kvůli této hře. Tady dáme play game. Tamhle vlevo nahoře to je tam, kde máme prachy. OK. Kde budeme eventuálně platit naše závazky. It's time to make America great again. My first priority is to secure you. Nejdřív musím zabezpečit jižní hranici, což samozřejmě vy co víte, kde aspoň Amerika, co je pod ní, tak je tam Mexiko. Mimochodem, s tím bych já osobně jenom souhlasil, protože k čemu zasraní Mexikánce, kde jsou všichni takový labilní a ještě to je horší jak u nás na jihu. Hodně na jihu, myslím. Úplně hodně moc na jihu. A tak dále. A kdo zaplatí za tuhle tu stěnu? Mexiko! Mám plán! Mám nejlepší plán! A první krok je, že... What the fuck? Jakože máme nějaký prachy od globalistů? Ne, nechápu tady v tom směru, co ti myslí. OK, jdeme na to. Jo, teď můžu klikat myši. Já nevím, jako, jak to tady s tou myší je. Dobře, VSAD.
To je super. Tamhle napravo vidím nějaký EQF, co nevím, co dělá, upřímně. Tady jsem nad Afrikou, jako nevím, co přesně mám zatím dělat, jako tutoriál, jako Cčko, Zčko dělá, what? Můžu něco bombardovat, zatím nemůžu, ale National Debt, to je asi ten dluh, že jo? Tak já nevím, tak já teda jdu tady na Mexiko. A co mám dělat? Mexiko! Já to musím odklikávat takhle myší, to je takový divný odklikávat myší, já jsem zvyklý aspoň ten kurzor sakru vidět. Populace nízká. Worse than Nick very low, how angry the world gets, ok. A tamhle vidíme pod tím ten unlockable, the Mexican standoff, schmooze, internet of Mexico, big times, ok, super. Fear of America, love for America, ok. Tak a jak to jako můžu tak nějak jako teď jako s tím cokoliv dělat, takže tam třeba CQčko. Ok, nechápu nic, moc, ha, tamhle nahoře něco je. We don't have any money, this country has no money. We don't have any money, this country has no money. Okay, nemám žádný money. Tady je nějaký to, Kanada, ok, co chce Kanada? Tady je co... Počkej, takže Cčko, Qčko, E... No prdele, to nic nedělá. Ečko, Qčko, Fko... Tak já nevím, já jsem asi z toho retard, ale vážně to nic nedělá, tak. Nemám, nemůžu, v podstatě. Nic koupit, nemůžu. Nic. What? To je něco dole, breaking news. To je krásný, ale já vůbec nic nemám. Europe, Merkel, no to je paráda, já se musím tohle, co tady to do hajzlu je. To není normální. OK, tak po dlouhé době jsem zjistil, že přejmám, že jak se to přece kapku vláda ve SAD vysvětlím logicky ten vrtulník, ale to Qčko, Fko, Ečko, Fko mi jaksi zatím nechodí. A prst vašeho Trumpa je prostě ukazovák, jestli to nechápeš. Takže we upgrade our country here. Super, takže je to kapinku, kapinku debilně vysvětlený, jako tady ta hra by potřebovala, když se jedná o meme hru, tak pořád to jsou tři Ečka, lehky řečeno, a jak si kapinku tutoriálek by tady bodnul, pánové, jako když už tohle chcete vydávat. No, dobrý, jako ty, takhle ne, takhle teda ne, to by se pan Trump zlobil. Tak, blablabla. Že tady ty šmejdiny prostě nejsou to prostě, to jsou tvrdáci všechno, zavy a vrahové, we need to be careful, man. Upřímně, ve SAD došlo by vám jako, že prostě jeho, no dobrý, no, že jeho prostě prst je k sakru zasraný. Prostě to na to klikáte, když na to poprý nenajedete, tak jako jasně jsem nel takhle, protože jako co mě napadlo, mě nenapadlo, že ten jeho prst je něco. OK, takže jako já tady jdu dělám prachy, jo, takže doufám, že to není klikačka, takže cost 50 bilionů, OK, takže koupíme ropovod, super, do it now. Kurva, ty jedou, meme jak doby, takže tady máme ropovod z Aljašky. že budete jako, že jste schopni kdykoliv drillovat o prostě ropu nebo naftu, no to je, no, nebo tisknout peníze. Pokud si jakoby hajzlu. Just remember this will interest. Jo, že to ale nasírá všechny. To mi nevadí, já všechny rozbombarduju. Oh. Pojď! Pojď do mě! Jsem Amerika, se nebojíme třetí světové války, máme atomovky. Cože Mexiko jakože bude kupovat tenhle ten čerstvý, tuhle tu čerstvou USA rupu, jo. Pokus number 2 po restartu. Nejde. Nejde. Jako upřímně. Levý tlačítko myši. Pro prodej nefunguje. Ježišmarja, musím zase... OK. Pokud to doháje, chtělo to šmůze. Tak jsem kvůli tomu nemusel k sakru třikrát vypínat tu hru.
Vidíte, vám tu vykřičník, je mi jasný. Tohle je nejhorší tutoriál ever. Go for the middle. Skoro, dobrý, dal jsem to náhodou. Tak, teď teprve mi ten tutoriál, vážený tutoriál, jelikož jsem předtím, ano, jsem debil, zkoušel jsem prodávat něco, co jsem neměl. Ale to nemění nic na tom, aby jsem to k sakru mohl pokračovat dál dle svého. Wow. Zatleskejte mi. Páne bohovo, že... 600 bilion. To mám? Do it. Klasická MLG hudba. Máme tady krásnou zeď. Dostal jsem super, dostal jsem achievement, všichni to vidíte, už, takže jako super. Haha. Super, musíme dostat na naší zemi zpět. We have the second, blablabla. New gear, you have, máme unlockable pistol. Takže to je další achievement, ne, jelikož v podstatě jsem dostal zeď, ale měl bych domyslet tohle, i když tady to je asi spíš moje nějaká osobní věc for America. Dobrý. Tak, zastřejme tady teroristu. For America. Control, Vesárek. Každopádně. Super. Tyhle meme hlášky jsou dobrý, když asi cítíte poprvý, nebo v nějaký zajímavý čas, ale ne, když sakru na něco kliknu a budou se mi to tam střídat s jinýma hláškama ze hry a pak to bude držet hubu. VSAD, move Donald Chopper, space, gear lock it, ok, gear lock it, takže nemám vůbec nic. Wow. Like a chess player, grandmaster, playing against a checkers child. We are going to defeat the barbarians of ISIS. OK, úplně náhodou jsem to tak nějak jakože přežil, super, mám 35 zabitých teroristů, to mě těší, dvě jejich auta, 390 bilionů, dostal jsem nový věci a jednoho bejka. To je super, jenom jako jasně, ne, jako v obohacení je to super, ale aby to bylo pořád po tomhle. Dobrý, koupím si jeden produkt z Ruska. Pomocí pravýho tlačítka, koupíme si, já nevím, co se vždycky hodí, volej. 127 klidně. Kapinku jim budeme vyhrožovat. Koukám, že z Rusákama to ani nehlo, dobrý, takže nic. A nyní jsme si v podstatě... Když jsem koupil jeden produkt z Ruska, tak co chce. We have no money. We have no money. Vážení. Myslím si, že takhle jakoby na info to stačilo. Možná, že tu nějaká strategická část je. Ale já si to make one trillion, to je jako úkol, aha, super. Možná je tu nějaká strategická část, já nevím, do jakého času je to moc random, nebo jestli to existuje na prvkách, jakoby, jako podle mě tady jsou asi nějaký Aru Mexico. Já nemám F-ko prostě, já nevím, kolik mě F-ko stojí. Jo, stojí dvojnásobně voleje, aha, takže potřebuji dvoje voleje. Takže u někoho, když koupím volej, tak to bude dobrý. Nevím, do jaký fáze jsou tady jakoby strategické prvky random a do jaký jsou fáze jsou fakt účinný. Každopádně principem, jestli to dobře chápu, jsem pochopil celou tuhle tu báječnou hru, je... No money. Přesně tak, no money. Je upgradeovat Ameriku. A porazit všemožně ISIS. Tudíž economic rank 3 z 6. Což je asi tohle logicky. Je to meme hra, co si budeme povídat, není nějak zvlášť dobře technicky zpracovaná, tutoriál je totiž totálně na přes tuč hubu, ale tak co se dá dělat. Já děkuju za zkouknutí, doufám, že jste to přežili a pane Trumpe, s touhle hrou tu okamžitě zakažte, až budete zvolen. Mějte se hezky a zatím čau.